Zájem o obnovené kroužky je velký. Před 10 lety Bohumín zasáhla povodeň a velké slavnosti letos nebudou. Míst v mateřinkách bude v Bohumíně dost i v příštím školním roce. A v nových zprávách taky plánovaná výsadba skoro 4000 stromů, obnovení prvorepublikového hrobu, letní tábory aktuálně i nehoda 3 kamionů. Vítám vás. Dva měsíce zpravidla nic z nedělání se projevila. Zájem o volnočasové kroužky domů dětí a mládeže je obrovský. Bohumínská fontána obnovila činnost hned po uvolnění koronavirových opatření, tedy o 14 dnů dříve před znovu zprovozněním škol. Platí zvýšená hygienická pravidla a skupiny s počtem do 15 osob. To je zřejmě technologie TTL. To znamená bipolární technologie. Mladé zručné ruce a pájky znovu v akci. Skupina elektrotechniků si návrat do domů dětí užila hned při prvním setkání. Sešla se téměř v plné sestavě jako před koronavirovou nucenou pauzou. Většina rodičů to vzala velmi dobře. Jsou rádi, že děti můžou víc sportovat nebo sít hrát do nějakých kroužků, případně něco tvořit. A sami je popohánějí, aby mohli jít. A je pouze pár takových, kteří samozřejmě nemají ty domácí podmínky takové, aby děti mohly pustit žít třeba se staršími rodiči ve společné domácnosti, ale je jich opravdu minimum, takže jsme rádi, že většina se k nám vrátila. Dnes máme účast i v hlavní budově, i v těch ostatních prostorách, kde působíme na 75-85%, takže velmi dobré na to, že jsme dneska tady druhý den. Městská fontána sdružuje v 70 kroužcích skoro 1120 členů všech věkových kategorií. Největší zastoupení má sport, například florbal, kde děti chodí do kroužku a často i do místního klubu. Po dvou měsících bez tréninku, zápasu a pohybu jsou opět ve svém živlu. Těšil jsem se hodně, nechtěl jsem i trénovat jakoby bez kluku, protože to je takové o ničem. Tak jsem se tady těšil hodně a že se můžu zase zahrát. Budou i nějaké zápasy, co myslíš? No, já si myslím, že když budou, tak už jakoby bez diváků. A doufám, že budou ty zápasy i na tréninku. Přibral jsi? Jo, 2 kila myslím. Máme nastavenou skupinu o 15 osobách v určitém prostoru, to znamená, že můžeme odbavit i větší skupiny, když je rozdělíme po dvou, to znamená, že například v tělocvičně nebo na hale po sporu můžeme trénovat ve dvou skupinách po 15, které jsou oddělené dostatečně velkým prostorem. Roušky jen tam, kde je to nutné. Bezpečný odstup, všudy přítomná dezinfekce. Jinak to dnes krátka nejde, ale nám to za to stojí, zhodují se ti, kteří se sem vrátili. Včetně dospělých, jako keramici, kterým se v hlavách za 2 měsíce izolace zrodila spousta výtvarných nápadů. Teď jim opět mohou společně dát tvar, navzájem si radit a pomáhat. V situaci jsme konzultovali s našimi vedoucími, kteří nám vyšli vstříc, až jsme byli překvapeni, jak jsou nadšení se vrátit zpátky do práce s dětmi, a všem dětem se snažíme nabídnout ty hodiny, které jsme ztratili, to znamená, buď přidáme dny v týdnu, čas navíc, anebo další akce jako projektové dny, malé soustředění nebo mini turné. Kroužky neskončí v závěru května, jak bylo původně plánováno, ale protáhnou se až do 26. června. K dětem se vrátili všichni interní a 44 externích spolupracovníků fontány. Bohumín vysadí ve Skřečoni 3750 nových stromů. Město uspělo s žádostí u Ministerstva životního prostředí a dostane evropskou dotaci. Ta pokryje veškeré náklady, půjde o přibližně 3 miliony korun. Nový biokoridor vznikne u Rušné výpadovky na Karvinou v okolí Polní a Úvozní ulice. Sázet se budou pouze listnáče. Nejvíc dub letní, lípa srčitá, habr obecný a javory. To budou cílové dřeviny. Další nemalou skupinu vytvoří takzvané dočasné, hlavně olše lepkavá a topoly. Přibyde také 1250 keřů. Projekt nazvaný Územní systém ekologické stability pomůže mimo jiné migraci zvířat. Zahájení výsadby Bohumín plánuje na podzim, a protože součástí bude i následná péče, realizace se protáhne až do roku 2023. Výběrové řízení na dodavatele už běží.
Plynáři plánují modernizaci regulační stanice plynu, která se nachází na okraji rafinérského lesíku, kousek od Penny Marketu, a spolu s modernizací také její estetizaci. Stanice funguje něco jako převodník, podobně jako například elektrická trafostanice. Vede do ní vysokotlaké potrubí, stanice plyn reguluje a z ní pak míří nízko- a středotlak do domácností. V rámci modernizace plynáři odstraní staré technologie a nainstalují nové. Ty nepotřebují tolik místa. Oproti dnešku postačí zhruba třetina plochy. Z dvou objektů zůstane pouze jeden, pro okolí méně výrazný. Realizace by měla proběhnout příští rok. Uvolněné části pozemků chce plynářská společnost nabídnout městu k odkoupení. V čase, kdy nejsou povoleny návštěvy, posíláme potěšení, píší seniori seniorům. Klientům domovů důchodců, kteří se skoro na 3 měsíce ocitli v izolaci kvůli koronavirovým opatřením, zasílají členky senior klubu Bohumín pohlednice se vzkazy. Odeslali jich zhruba 200. Seniorky se inspirovaly kamarádkou, kterou, když byla v léčebně dlouhodobě nemocných, právě takto povzbuzovali. Pohlednice buď přímo napsalo nebo alespoň zakoupilo na 22 lidí. Putovali do všech místních domovů, tedy do Cesmíny, charitního domu svatého Františka i do domova jistoty. V kraji škody za 2,5 miliardy, přímo v Bohumíně za 125 milionů korun, včetně podniků. Před 10 lety region bojoval s další povodní a město na soutoku Odry z Olší patřilo k silně zasaženým, zejména v částech Vrbice a Pudlov. Zatímco první jmenovaná dnes ochranou hráz už má, v Pudlově ji blokuje část vlastníků parcel. Vzít si jen nejnutnější věci a opustit dům. Situace, ve které se ocitli například obyvatelé v Rolnické ulici v Pudlově, jako Čermákovi. Lezli jsme z ložnice oknem po žebříku. Myslela jsem si, že mi holinky budou stačit, ale nestačily. Menší jsem vzala na záda a ta starší musela hod vydržet. No a tak jsme se nějak dopravili, kde jsme se tady na cestě převlíkli a poslala jsem je do školy, protože jsem neviděla, co s něma. Váš dům je momentálně pod vodou, už víte, jak moc je zasažen a případně kam půjdete teďko? Chybí nám jeden schodek do domu dovnitř. Pevně věřím, že to tam nepřijde, že budeme mít suchou podlahu a že budeme mít kde hlavu složit. Já bohužel pamatuji i tu povodeň v roce 1997, která byla ještě mnohem drastičtější, ale v obou z nich vznikly především velké škody mnoha domácnostem v zatoplených rodinných domcích. Vždycky byla velká vlna solidarity a pomoci a jsem rád, že při žádné z těch povodní u nás nedošlo ke ztrátám na životech. 160 pacientů musela evakuovat nemocnice, kde voda zatopila elektrorozvaděče. Do Bohumína přiletěl na pomoc i vrtulník záchranářů a transportoval nejvážnější případy. Ta povodeň v roce 2010 se zejména lišila tím, že se podařilo po celou dobu udržet vchodu rozvodnu, tudíž elektřinu a tudíž perfektní informovanost všech občanů, a to se ukázalo jako velmi důležité. Myslím si, že je úplně výtečné, že se podařilo zejména všem občanům ty škody na těch svých rodinných domcích nějakým způsobem vyřešit, a dneska už to nepoznáte. My sami ve městě jsme měli přímé škody asi za 16 milionů korun, z toho téměř 15 milionů uhradila pojišťovna. Například na bytových domech města byly škody za 6 milionů korun, v nemocnici za 5 milionů. Povodeň uspíšila výstavbu další protipovodňové hráze. Ochranného valu se Vrbice dočkala v roce 2013, stál 51 milionů korun bez daně. Už před rokem se mohla stavit taky hráz, která by ochránila Pudlov a letos by byla dokončena. Dosud se nekoplo. Opakuje se úplně stejný scénář. Po povodni v roce 1997 se naprojektovaly všechny hráze, velká část byla postavena a Vrbická nám v roce 2010 chyběla proto, že byť byla naprojektována, byl změněn územní plán, tak několik vlastníků pozemku nesouhlasilo s výkupy. Ta povodeň v roce 2010 je přesvědčila a podařilo se dovykoupit pozemky a za pár let pak ta hráz se postavila. A Pudlovská hráz, ta se vůbec neměla
stavět. Díky povodní v roce 2010 povodí Odry změnilo názor. My jsme přispěli na vypracování projektové dokumentace a posléze i na výkupy pozemku. A teď po 10 letech jsme paradoxně ve fázi, kdy ta hráz už mohla stát, ale je několik vlastníků, kteří nechtějí prodat ty pozemky, a tak se už 2 roky teď táhne ten poslední proces dovykupování a vyvlastňování pozemku. Jednu parcelu už stát vyvlastnil, s dalšími 7 vlastníky je proces ještě aktivní. Jde o 12 jejich pozemků. Za výkupy zatím povodí město a kraj zaplatili skoro 30 milionů korun. Letní tábory se za příznivé epidemiologické situace budou moci konat od 27. června. Bohumínská fontána chce dětem vynahradit čas strávený doma a je připravena vzhledem k možné vyšší poptávce počet příměstských táborů navýšit. Z původních 6 případně až na 11 pro skupiny s počtem 8 až 20 dětí. Přihlašování už probíhá. Aktualizovanou nabídku a přidané termíny Dům dětí zveřejnil na webu. Kvůli koronaviru budou platit přísnější pravidla, mimo jiné omezení výletu do míst s větším počtem lidí a návštěv koupaliště. Fontána proto částečně reviduje původní programovou náplň. Do konce května taky řeší potvrzení účasti a případné odhlášky u turnusů vypsaných již z kraje roku. Mladí bohumíňáci se o letních prázdninách vydají také do Podbeskydí. Pro pobytové tábory má fontána turistickou základnu v návsí u Jablunkova. Letos plánuje 5 turnusů, každý s kapacitou do 60 účastníků, a bez potíží se tak vejde do hygieniky povolené 100 účastníků pro stanové tábory. Rovněž zde budou platit přísnější hygienická pravidla, včetně omezení kontaktu s okolím a výletů mimo areál, například do města. Podmínkou jako každý rok bude potvrzení od lékaře a také o bezinfekčnosti, kterým účastník dokládá, že nejeví příznaky COVID-19 a ve 14 dnech před odjezdem nepřišel do styku s osobou nemocnou infekčním onemocněním nebo podezřelou z nákazy COVID-19. Uskutečnit rovnou 3 turnusy příměstských táborů chce také knihovna K3. 2 v červenci a 1 v srpnu, dohromady pro 90 účastníků. K3 má výhodu, že od počátku plánovala pro každý turnus skupinu maximálně 30 dětí a může je proto v případě potřeby rozdělit do 2 menších skupin, které se navzájem ani nepotkají. Na táborníky čekají výtvarné i pohybové aktivity či vědomostní soutěže. Kapacita táboru K3 je naplněná a podle všeho i zůstane. Případná uvolněná místa totiž zaplní náhradníci. Tábor je dotován Evropským sociálním fondem. Slovenská zpěvačka Dara Rollins měla být hlavní hvězdou letošních městských slavností Bohumína. Čas minulý. Nezaspívají ani Pokáč, David Stipka nebo rocková kapela Harley. Kvůli riziku šíření koronaviru se akce s velkým počtem lidí na jednom místě v tuzemsku letos nekonají. Včetně obřích festivalů typu Colors of Ostrava. Možná i tuhle jen několik měsíců starou novinku měla Dara Rollins v plánu v půli června uvést v Bohumíně. Ale nezaspívá. Městské slavnosti se letos zruší, stejně tak ty pivní v srpnu a červencový food festival. Vláda nám nedovolí vyšší návštěvnosti a aby tyto akce se mohly rozběhnout, potřebujeme 3 až 6 tisíc lidí, což je taková ta obvyklá návštěvnost na těchto akcích. To znamená, v tuto chvíli jsou pro nás nezaplatitelné a pokud by tam byla nějaká omezení 200, 300, 500 lidí, tak je to samozřejmě úplně mimo jakoukoliv možnosti ekonomiky, které tady jsou. Co ti umělci, dají se nějak přebukovat třeba na příští rok, nebo tohle je ještě složitější, než tu akci zrušit? Někteří umělci nabízeli, že by nám vystoupili příští rok, většinou ale tak za třetinový až 100% nárůst ceny, a některé nejsme schopni dostat vůbec, protože říkáme, vyjednávali jsme je třeba Harleje 3 roky dopředu, aby jsme vůbec našli nějaký společný termín. V případě velkých akcí se rozpočet šplhá nad 500 000 korun. Kolik peněz na ně bude příští rok, to ukáže čas, protože město kvůli dopadům doby koronavirové očekává výpadky v daňových příjmech rozpočtu. Aktuální omezení zamíchala i divadelním předplatným.
Divadla jsme odložili, týká se to hlavně předplatného, to znamená dvě třetiny sálů jsou většinou obsazené předplatným, třetina je nabízená k prodeji. Tyto divadla budou od září dál. Podařilo se nám je všechny přebukovat, to znamená, jsme rádi, že je o ně nepřijdeme a že můžeme pokračovat. Zase v tomto omezeném režimu, kdy máme možnost 94-100 lidí na představení a při nákladech na jedno divadlo třeba i 120-150 tisíc, by to bylo zase neekonomické, takže museli jsme je opravdu přesunout. K3 se snaží nabídnout kulturní vyžití alespoň v rámci možností. Narychlo plní program komorněji laděnými akcemi. Pracovně je nazvala Mikrokorona kulturní projekty. Přijede sem Pavel Novák, který připravil nějaké pásmo pro děti. V podvečer bude mít potom svůj koncert pro dospělé. Budeme tady mít divadlo Silesii opět s něčím pro děti dopoledne a odpoledne zase s malou show pro dospěláky. Připravuje se koncert Sluníčka, připravuje se koncert Veroniky Jun. To znamená všechno takové ty nízkonákladové koncerty, tak abychom je zvládli udělat při tom objemu té návštěvnosti. Definitivně odpískáno bez náhrady hlásí komorní koncert Janka Ledeckého nebo vystoupení Motýl Bandu. Naopak třeba Cestopis s Jirkou Kolbabou má náhradní termín 30. října. Aktuální informace najdete na webu k3bohumín.cz a v její mobilní aplikaci. Vaše město. Vaše zprávy. Od října jsme vám ještě blíž. Nalaďte si v televizi reportáže z Bohumína. Nově vysíláme v moderním formátu DVB-T2. Jsme na stanici LTV+. Přelaďte si. Klasická anténa, kanál 31, vysílač Ostrava Lanová nebo Opava Hlubočet. Je to snadné. Kanál v televizi vyhledáte manuálně nebo automatickým laděním. Končí vysílání na 59. kanálu DVB-T. Najděte si nás proto v nové síti. Lepší signál, kvalitnější pokrytí na kanálu 31. Vaše město, vaše zprávy. Televizní informační kanál Bohumín. Malí čiperové se vracejí do mateřských škol. Radní Bohumína i na přání rodičů rozhodli, že mateřinky otevřou stejně jako první stupeň základních škol v pondělí 25. května. Mezitím učitelky připravovaly objekty k oživení provozu a hlavně řešily zápisy nováčků. Místa budou nakonec pro všechny děti, ukázala květnová porada. Bohumín provozuje 9 mateřinek. Pro příští školní rok od září budou mít kapacitu 183 volných míst. Přihlášek v rámci e-zápisu ovšem dorazilo 212. Na první pohled převis skoro 30 dětí. Jenže 15 míst uvolní předškoláci s odkladem, kteří jdou do přípravné třídy. A také jsme vyeliminovali tu duplicitu, protože některé maminky podaly 2 žádosti, některé 3 žádosti na 3 školky. A dostali jsme se k velmi pozitivnímu výsledku, že poptávka a nabídka jsou v rovnováze a že můžeme přijmout 195 dětí do nového školního roku. Převis se snížil dokonce na 4 děti a z toho 2 mají žádost, že chtějí dítě umístit v roce 2021. Velká poptávka je mezi rodiči i po umístění dětí, kterým na podzim ještě nebudou 3 roky. V mateřinkách jim říkali maloušci. Tentokrát se jich sešlo na 50. Ty se zejména kumulovaly, tak jak bylo avizováno ve Fičkolce, ale také ve Skřečoni. A právě proto mateřská školka FIT a mateřská školka ve Skřečoni pro nový školní rok připravuje otevření třídy maloušků. Ta třída maloušku znamená, že samozřejmě i ten školský vzdělávací program bude upraven tomuto věku a zejména bude snížen počet dětí, téměř až na 16 dětí ve třídě. Další téma pro mateřinky – uvolnění koronavirových opatření. Provoz zahájí v pondělí 25. května za dodržení podmínek a doporučení ministerstev školství a zdravotnictví. Z mého pohledu jde o běžný provoz. Nejsou tam nějaké velké, jako bych řekla, niance. Je tam spíše o tom, že by se měly povrchy více obtírat, měly by se dodržovat dvoumetrové rozestupy, když se scházejí děti, co se týče rodičů. Tam já vidím největší problém třeba v naší školce, protože naše školka je poměrně velká, takže to budeme muset ještě nějak vychytat, aby v těch šatnách se moc rodiče nezhromažďovali. Co se týče hygieny takhle těch dětí, nemusíme ani my, ani děti používat roušku. Děti si více budou omývat ruce.
Za příznivého počasí taky maximum aktivit na zahradě nebo vycházky po nejbližším okolí. Zájem rodičů o mateřinky je. 600 dětí se do konce června nevrátí asi 160. Někteří rodiče opravdu shledali, že ta opatření byla doporučení, pokud máte domácnosti starší osoby 65 let nebo osoby, které mají nějaké omezení zdravotní, tak třeba usoudili, že zrovna to není úplně ideální. Na druhé straně jsou rodiče, kteří potřebují nutně jít do práce, vrátit se, tak v tom případě to dítě tam dají, děti se těší, my se těšíme na děti, tak si myslím, že to bude krásné shledání. 25. května v Bohumíně obnoví provoz všechny městské mateřské školy. Spolu s nimi také speciální mateřinka Slezské diakonie a soukromé jesle Majdalenka. K3 připravuje letní kino na novou sezónu. Jarní úklid vzala, jak se říká, z gruntu. Jeden obří kontejner naplnilo shrabané spadlé listí a taky velké množství břečťanu. Jeho šlahouny je na jaře nutné zkrátit a upravit. Na seznamu jsou také menší opravy, nátěry a oprava propadlého chodníku za promítacím plátnem u toalet. Další práce budou v průběhu sezóny. Letní kino začne promítat v sobotu 27. června. Hned z kraje uvede komedie Bourák, Téměř dokonalá tajemství a Emma, plus thriller Poslouchej. K3 sem přestěhuje projektor z kamenného kina a díky tomu bude moci podobně jako v loni nabídnout novinky i v přírodním amfiteátru. Oblíbené slavnostní obřady vítání nových občánků se vrátí z kraje letních prázdnin. Bohumínská matrika plánuje první z nich na sobotu 4. července, pokud bude mezi rodiči zájem. Mohou se závazně přihlásit telefonicky na uvedeném čísle do 26. června. Nabídka platí pro rodiče dětí narozených od 7. prosince loňského roku do letošního 30. dubna, kteří neměli možnost se vítání občánků zúčastnit. Slavnostní obřady radnice od března kvůli koronavirovým opatřením pozastavila. Ve Starém Bohumíně panuje čilý ruch. Investice města, obnovené náměstí, společenský dům i podnikatelské aktivity dělají své. Návštěvníků přibývá, včetně aut. Před 2 lety město podpořilo oživení tzv. Myslivny soukromým podnikatelem. Naproti Bohumín postavil odstavnou plochu pro 25 vozidel nejen zákazníků prodejny. I ta už ale přestává stačit. Provozovatel myslivny proto představil městu záměr vybudování dalších 5 parkovacích stání na vlastní náklady. Chtěl by pro ně využít pozemek mezi ulicí a zahradou, parcelu, která patří městu. Jde o plochu velkou 155 metrů čtverečních. Radniční tým rozvoje Bohumína se záměrem souhlasí. O prodeji pozemku budou rozhodovat zastupitelé. Prodej parcely musí být veřejný, licitací. 3 kamiony se střetly na dálnici na česko-polské hranici u Bohumína. Protože existuje mezistátní dohoda, vyjeli na místo jako první posádky hasičů z Bohumína a Ostravy Přívozu. Ačkoliv prvotní informace naznačovaly vážná zranění a k autostrádě proto vzlétl i vrtulník záchranářů, šoféři měli štěstí. Z kolize vyvázli prakticky bez zranění. Jednoho lehce zraněného lékaři ošetřili na místě. Nehodu dořešila polská strana. První válečný konflikt vedlo Československo jen 2,5 měsíce poté, co vzniklo. Byl o státní hranici na Těšínsku, které si nárokovalo Polsko. Takzvaná 7denní válka z ledna 1919 byla krátká. Dozvuky ale trvaly ještě měsíce poté. Jednou z posledních obětí se stal bohumíňák vojín Klement Šťastný. Jeho hrob na jaře prošel opravou. Slavnostní atmosféra v loni provázela zastávku Národní vzpomínkové pouti na hřbitově v Novém Bohumíně. Pietní akt Československé obce legionářské a armády se konal u hrobu, na který se po 100 letech prakticky zapomnělo. Nacházel se v nocně sešlém stavu. Ta deska už byla celá nachýlená, hrob se propadal a navíc vlastně nápis na náhrobku už byl zcela nečitelný, protože ta deska je vyrobena z pískovce, takže ten nápis se rozdrolil a prakticky, kdybychom si podle nějakých registrů hřbitovní nedohledali, že tady zrovna leží Klement Šťastný, nebylo by možné vlastně ten hrob vůbec dohledat.
Klemen Šťastný pocházel ze Stupavy na Kyjovsku. Do Bohumína se přiženil, vzal si Anu Dvořákovou, rodačku ze Záblatí. Zrovna vykonával povinnou vojenskou službu, když přišel osudný rozkaz pomoci s konečným vytýčením československé hranice. Klemen Šťastný pak byl vojenskou správou vybrán jako figurant a pomocník delimitační komise, která vytyčovala novou hranici na Těšínsku mezi Československem a Polskem. Incident, který se pak odehrál 11. listopadu roku 1920, byl takovým posledním záchvěvem toho sporu o Těšínsko, kdy vlastně delimitační komise pracovala pod vrchem Čantorie na jižním svahu. Skupinu napadla tajná organizace polských nacionalistů. Byla to rozjitřená doba. Klemen Šťastný podlehl střelným zraněním. V roce 2017 mu byl udělen in memoriam záslužný kříž ministra obrany 3. stupně. O jeho příběh se zajímal Petr Majer, předseda Frýdecké jednoty československé obce legionářské. Ačkoliv nejde přímo o válečný hrob, inicioval obnovení místa posledního odpočinku. Tento hrob konkrétně byl opraven jedna na náklady vnuka Leopolda Mališe, ale také bych využil této příležitosti k tomu, abych znovu poděkoval městu Bohumínu, že se o tyto válečné pomníky, hroby takto příkladně stará. Není to konec konců poprvé, kdy město významnou měrou přispělo na opravu takovéhoto hrobu. Podobně Bohumín v minulosti podpořil například iniciativu starobohumíňáků a obnovu hrobu osobnosti z jiné historické éry města, starosty dnešního starého Bohumína Karla France Johana Ota. Ve funkci strávil přes 18 let. Nedávno prokouklo také okolí pomníků obětem pracovního polenlágru, který ve městě existoval za druhé světové války. Od pondělí 25. května otevírá Aquacentrum Bospor za zvýšených hygienických podmínek. Provozní doba bazénu pondělí až čtvrtek od 6 do 21 hodin, v pátek od 10 do 21 a o víkendech od 8 do 21 hodin. Podrobnosti k provozu, saunám a dalším střediskům najdete na webu Bosporu. Do konce května vystavuje v salonu Mareška na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka fotografka Iveta Mutinová. Cykly Zapomenutá minulost a Lokomotiva zde můžete vidět vždy v úterý a ve čtvrtek od 15 do 18 hodin. Kozy, ovce, drůbež a také lamy alpaky nebo pávy korunkatí. Mauglího ranč, to je farma přímo uprostřed města. V Hobby parku v Novém Bohumíně denně od 5 do 21 hodin. Maso a uzeniny, sýry a mléčné výrobky, slané a sladké pečivo, bylinky a mnohé další. Vydejte se na Slezský rynek, náměstí před radnicí ve středu 27. května od 8 do 16 hodin. Dětský den oslavíme tentokrát trošku jinak. Zavítejte s dětmi do kina K3 na pohádkový animovaný příběh s názvem Frčíme. V sobotu 30. a v neděli 31. května po oba dny od 10, 13 a 16 hodin. Děti vstup zdarma při doprovodu dospělé osoby. Podívejte se předem na pravidla, která teď promítání provázejí. Denně od 9 do 21 hodin má otevřeno Adventure Golf, volnočasový areál u Aquacentra. 18 jamek, 18 originálních drah. Skvělá zábava pro celou rodinu. Příští rok to bude 30 let, co se v Bohumíně začala formovat městská policie. 29 roků stál v jejím čele Karel Vach. Taky na počátky, kdy strážníci neměli ani vlastní uniformy, se ptá Lukáš ve studiu B. Facebook, Instagram nebo YouTube a videoarchiv na webu bohumín.cz. Tam všude najdete zprávy z Bohumína. Brzy na viděnou. Příští rok to bude 30 let, co má Bohumín vlastní městskou policii a 29 roků stál v jejím čele Karel Vach, můj dnešní host ve studiu B. Ahoj Karle, zdravím tě. Ahoj, zdravím diváky. Karle, my se známe spoustu let, tak tady budeme trošičku vzpomínat. Tvou původní profesí byly elektroprojekty. Jak se to stane, že člověk nakonec oblékne a už 30 let skoro nosí uniformu strážníka?
No, stalo se, já jsem dělal v projekci 12 let. Byl jsem to jako, že je to taková třetina mého pracovního života a chtěl jsem zkusit nějakou změnu. Nikdy jsem netušil, že tady zůstanu téměř 30 let, to mě ani nenapadlo tenkrát. Městská policie byla v Bohumíně založena 1. července 1991. V dubnu 1992 byla oficiálně zřízena. Co to všechno obnášelo? Měli jste z čeho vycházet? Existovaly nějaké modely, jak by to mohlo fungovat? No, moc těch možností nebylo, protože všechna města začínala zhruba ve stejném období jako my. Takže nebyl zákon o městské policii, nebylo se čeho chytit. Naštěstí městská policie Ostrava byla na tom o něco líp jako my, takže jsme spolupráci s nima využili ke školení, těm počátečním školením našich kluků. Jak vypadaly tvé osobní počátky? Já jsem slyšel, že jsi dokonce seděl na chodbě. No ano, ano, já jsem nastoupil 16. května 91 a měl jsem připravený stůl na chodbě a zákon přestupkový jediný tenkrát a s tím jsem začínal. Tam byl jeden pouhý odstavec o městské policii v tom zákoně. Na konci toho zákona byl odstaveček, že si města můžou zřídit městské policie. Bez jakýchkoliv pravomocí, bez jakýchkoliv pravidel, pouze toto. A kolik chlapů takzvaně si dostal k ruce, nebo kde si zháněl adepty na strážníky městské policie? No, samozřejmě jsme vyhlásili výběrové řízení. Tenkrát se těch zájemců hlasilo poměrně hodně. A vlastně v první fázi od toho 1.7. jsme vybrali se mnou 10 lidí bylo. Začínali jsme v počtu 10 strážníků. Odkud přicházeli? Protože předtím s touto profesí nikdo tady v České republice, potažmo v Bohumíně, neměl zkušenosti. No, v té první várce bylo nejvíce lidí z Českých drah. Téměř bych řekl 90% těch, kteří uspěli, byli zaměstnanci Českých drah. Dnes to všichni vědí, sloužíte 24 hodin denně, 7 dní v týdnu po celý rok. Ovšem, ten systém se určitě zpočátku nějak vyvíjel. Jak to bylo? Tak ze začátku, když nás bylo jenom 10, tak jsme měli 2 směny. Dělali jsme v 8-hodinových směnách a dělali jsme jenom ranní a odpolední. Noční se tenkrát nedělali. To se až postupně, v podstatě, když jsme přibírali víc lidí, tak se zavájil nepřetržitý provoz, přešlo se na 12-hodinové směny a v podstatě na těch jsme dodnes. A co mě velmi ve vaší historii městské policie v Bohumíně zaujalo, je to, že zpočátku, alespoň tak jsem to četl, jste k těm zásahům vyjížděli v civilu, protože jste neměli ani vlastní uniformy. No ze začátku samozřejmě, protože než jsme se zorientovali, kde se co dá sehnat, tak ty první týdny a měsíce jsme složili v civilu a pak postupně už se nám dařilo nějaké uniformy vymyslet. No, jaké byly první reakce občanů, když přišel někdo v civilu v tričku, možná v džínách a řekl, já jsem strážník městské policie, dohlížím tady na pořádek? Samozřejmě ty první reakce byly velice rozpačité a lidé na to reagovali různě, protože vlastně bylo chvilku po evoluci. Každý si, nebo hodně lidí si myslel, že si můžou dělat cokoliv se jim zlíbí. No a tak se to postupně nějak uspořádávalo. No. No postupně se uspořádával třeba také vozový park. Když jsem viděl ty dobové záběry, tak staré Škodovky, to bylo běžně, co tenkrát používal. No my jsme měli prvního favorita, byl to jenom dvoumístný favorit. Bylo to výhoda proto, když jsme vezli tenkrát nějaké hodně unavené ty, tak v té zadní části měli prostor a nebyl problém, když se došlo třeba tam k znečištění toho vozidla, bylo to jednodušší než dneska. Dneska s tím je velký problém, když tomu dojde. Ono, my teď se bavíme o těch počátcích, to jsou samozřejmě divoké devadesátky. Ono, i ty zásahy byly místy hodně akční. Dokonce pamětníci vzpomínají, že byly doby, kdy docházelo i na období baseballových pálek, kdy je obyvatelé Bohumína vůči strážníkům používali. No, tuším, že to bylo v roce 94, kdy čtveřici našich strážníků tenkrát napadla skupinka asi 20 až 30 tady zástupců místní tvořící se mafie i s baseballovými pálkami a
potom někteří skončili v nemocnici, někteří pak dokonce opustili řady městské policie. Bylo to velice takové dramatické období. Inu, divoké devadesátky naštěstí už jsou dávno pryč. Nicméně s devadesátkami souvisí také povodeň 97. A tam dostali strážníci obrovský prostor, protože díky vám se nějakým způsobem alespoň ten ochromený Bohumín podařilo udržet pohromadě. Tak povodně byly takovým velkým zlomem vůbec v činnosti městské policie. Jednak téměř všichni strážníci trávili celý ten týden, vlastně ty povodně trvaly od pondělku do pátku, tak vlastně na úřadě spali jsme tam, většinou tam taky všichni spali a vlastně celou dobu jsme se snažili pomáhat. Byli jsme vlastně jediní, kteří díky autobateriím z velkých nakladních aut, které jsme si pořídili na začátku, jsme měli vlastně vysílačky funkční a byli jsme jediní, kteří měli spojení. Jo. Jak zachránka, vojáci, kteří nám tu pomáhali, nikdo neměl žádné spojení, takže všude u těch důležitých místech musel být strážník s vysílačkou, abychom vlastně všechno mohli organizovat, včetně evakuace nemocnice a dalších věcí. Dodnes si vzpomínám na fotografie či videozáběry, kdy se strážníci brodí opravdu ve vysoké vodě a také jste zachraňovali lidské životy. Určitě těch událostí bylo hodně během těch povodní. Zajišťovali jsme tam i nějaký porod, kdy se převážela rodička na lodičce ke Skřečenskému mostu, odkud už sanitka potom odvážela. Těch událostí smutných i veselých během těch povodní bylo hodně. No. Příští rok to bude 30 let, co se v Bohumíně sformovala městská policie. Karle, lze vůbec srovnávat náplň práce počátkem 90. let a to, co děláte dnes? To je samozřejmě nesrovnatelné, protože z začátku jsme v podstatě žádné pravomoci neměli, nebyl zákon. Postupem těch 30 let vlastně těch pravomocí pořád přibývá a přibývá. Strážníci mají čím dál větší oprávnění oproti tomu, jak tomu bylo před těmi 30 lety, takže je to nesrovnatelné. A kdybychom zmínili nejčastější zásahy dnešní doby? Tak v dnešní době je nejvíce dopravních přestupků, které řešíme. Pak to jsou nějaké krádeže v markete, nebo takové drobné krádeže, těch je taky poměrně hodně dneska. A to je vlastně, bych řekl, hlavně. Samozřejmě je tady trestná činnost, občas se nám podaří odhalit nějakou trestnou činnost, dopadnout nějakou pachatele. Máme k tomu příslušnou techniku taky dneska už. A u té techniky bychom ještě mohli zůstat, protože i tam došlo samozřejmě k velkému posunu. Tak čím dnes disponuje městská policie? No, já to vemu od začátku. V podstatě vysílačky zajišťují spojení. Máme i v auto ve vozidlech vysílačky. Dneska vlastně sloužíme i v Dolní Lutyně a Vychvaldě, takže všechno je propojeno. Potom jsme zavedli hned ze začátku půl centralizované ochrany. A toto musím zdůraznit, protože to je vlastně největší pomocník městské policie i policie České republiky při tom, aby nedocházelo k trestné činnosti. Jo. Já jenom uvedu pro příklad, jestli to bylo v roce 1991 nebo 1992, tak tady Masarykova škola byla 16krát během roku vykradená. Jo, dneska máme těch objektů zhruba 90 a na těch 90 objektech za celý rok je třeba jenom jeden pokus o napadení toho objektu nebo žádný. A do značné míry se vám povedlo rozvinout také kamerový systém? Samozřejmě, kamerový systém je další velký pomocník. Máme dneska 27 kamer. Teď jsme se vlastně už rozšířili do městských částí s tím kamerovým systémem, tak už každá městská část má svoji kameru, minimálně jednu. A taky ten kamerový systém jednak řeší běžné, bych řekl, přestupkové činnosti. V hodně případech pomohl i při zdravotních problémech občanů, kdy díky kamerovému systému se poskytla první pomoc a lidé to oceňují.
Karle, čísla hovoří jasně, zkrátka a je to tak, že jezdíme rychle. Ta moderní auta k tomu trochu svádějí, vidíme rovinku, šlápeneme na plyn. Inu, tak to je, že zkrátka pak v některých případech následuje pokuta, protože i Bohumín má měřič rychlosti. Zaregistrovali jste nějakou rekordní rychlost, rekordní překročení? No, jedna z rekordních, o které vím, byla v ulici Hraniční v Záblatí, kdy to vozidlo jelo, tuším, rychlosti 135 km v hodině v obci. Možná budeš také, Karle, vzpomínat na to, že strážníci městské policie jsou tak trochu chovateli zvířat, protože na vaší služebně už bylo kdeco. Ano, ano. Samozřejmě nejběžnější, co se děje, tak je odkyt psů a koček, ale kromě toho jsme odchytávali ovce, krávy, koně, hady. Ptáky nám lidé nosí, pokud je nějaký zraněný pták, tak nám ho donesou, my ho zase předáváme do stanice v Bartovicích, želvy. Už bychom mohli pomalu nějaké zoo. Taky pávy naháníme, které utíkají z parku někdy. To tak bývá, že lidé samozřejmě mají různé názory, kritizují občas chválí. Tak to prostě je, život to tak přináší. Ti, kteří tu práci nedělají, tak tomu zpravidla rozumí nejvíc. Ale Karle, přesto všechno. 29 let jako ředitel městské policie. Bude něco, co ti bude chybět třeba? Tak určitě budete pro mě obrovská změna, protože když chodíte někam 29 let, tak je to velký kus života a zatím si to moc neumím představit, jak to bude potom, až tady skončím, ale samozřejmě, že to je to, velká změna to bude. Protože právě v květnu odcházíš do penze, do zasloužené penze. Možná nejsilnější zážitek, který ti za tu éru u policie utkvěl v hlavě? Tak, já bych měl takové dvě věci, které bych chtěl zdůraznit. Jedna z těch věcí byly povodně, o kterých jsme už tady mluvili, a byl to tenkrát pro městskou policii velký zápřah a velká změna, a vůbec velká změna potom k přístupu lidí k městské policii. A druhou věc, kterou bych chtěl zdůraznit, je v podstatě můj šéf tady ve městě, který byl po většinu toho období. Je to náš pan starosta. Je to člověk, na kterého jsem se mohl vždycky spolehnout. Nikdy v životě mě nepodrazil a vycházeli jsme spolu vždycky dobře a už nikdy asi takového, no, to je jasné, že už nebudu mít takového šefa, protože už nebudu zaměstnancem, ale toto je člověk, kterého by Bohumínu mohlo zavidět jako široké okolí. Karle, napadá mě, ty jako ředitel městské policie potřeboval jsi někdy, nebo ocitl ses někdy v situaci, kdy jsi musel vytočit linku 156? No, určitě jo, protože s hlavnou okolností hlavná v loňském roce jsem měl dopravní nehodu a při té plnosti jsem volal linku 156. Ale jinak, co by při výkonu povolání ne, protože máme jiné linky, kterými se rychleji dovoláme na policii, pokud něco potřebujeme. Tak my ti, Karle, přejeme, aby si v zaslouženém důchodu linku 156 pokud možno nemusel vytáčet a přejeme všechno dobré. Děkuju. Mým dnešním hostem ve studiu B byl Karel Vach, ředitel Bohumínské městské policie, která v příštím roce oslaví 30 let své existence. Hezký den ze studia B přeje Lukáš Kaňa. Naslanou.